Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se podíváme na ten pěkný nůž od společnosti Walther. Jedná se o model Rescue Pro. Jdeme na to. K většině modelů od společnosti Walther, tedy pokud se týká samozřejmě nožů, dostanete tohle pěkný nylonový pouzdro, který se zajišťuje pomocí cvoku. Můžete ho nosit na ležato, na výšku, zkrátka jak chcete. A u podstatné části nožů, nebo zkrátka u pár nožů, je to i jediný způsob, jak to můžete nosit někde na opasku, jelikož nemají pocket clip, stejně tak, jako je to u toho z toho modelu. Tak, jak jsem říkal, model se jmenuje Rescue Pro společnosti Walther. Máme to opravdu takový záchranářský nůž, který je velice bytelný a udělaný moc pěkným způsobem. Máme tady flipper na otevření, což je za mě paráda, mám osobně flipper rád. Pojďme se podívat na nějaké základní informace. Délka je 22 cm, máme tady 9 cm čepel a 13 cm opravdu poctivou rukojeť, tak abychom to mohli parádně držet a nemuseli se bát, že se nám to někdy vysmekne a tak dál. Začneme u čepele. Čepel, jak jsem říkal, délka je 9 cm, je vyrobená z materiálu Sandvik 12C27, což je parádní nerezovka, která tady určitě podá tu správnou službu, kterou potřebujeme. Zároveň tady máme kombinovaný ostří, tedy zoubky a standardní rovný ostří. Je to záchranářský nůž, který už se jmenuje Rescue, takže tady bych samozřejmě určitě čekal ty zoubky, jelikož je to důležitý pro přeřezávání nějakých chlan, něčeho podobného. Tvar je potom drop point, takový maličko lámaný drop point, ale je to drop point, a tloušťka té čepele jsou, dejme tomu, 3 mm. Líbí se mi, že tady máme povrchovou úpravu, je to vlastně titanium coated, to znamená, že tady máme tu povrchovku, tu technologii udělanou tak, aby to neházelo odlesky, ale samozřejmě nám to trošku i chránilo tu čepel, ačkoliv 12C27 je dostatečně korozivzdorná, tak to máme ještě takhle pojištěný. Otevírání, jak jsem ukazoval na začátku, tady máme flipper. Pomocí flipperu to můžeme v pohodě otevřít. Musíme s tím musíme maličko pomoct, jelikož to není podpořený nůž, zároveň ani na ložiskách, takže musíte maličko pomoct. No a potom se nám z toho flipperu stane takovýhle pořádný handguard, který potom zabraňuje tomu, abychom při manipulaci nějakým způsobem se dostali do té čepele a abychom se pořezali, což je samozřejmě velice důležitý. Nahoře potom máme takovouhle malinkou konzolku, takový jakoby palcový kolík, dejme tomu. Díky tomu to můžete otevírat v pohodě jak pravou, tak i levou rukou, což samozřejmě můžete úplně v pohodě i díky tomu flipperu, takže tam to je naprosto bez problémů. V okamžiku, kdy to otevřete, uslyšíte jasný zacvaknutí vnitřního liner locku, který nám potom zajišťuje tu čepel, aby se nám nesložila, což je samozřejmě velice důležitá věc. Takže tady jsem rád, že to máme tímhle způsobem udělaný. Ten chod je příjemný, naprosto bez problémů, nevidím v tom žádný mínusy, je pěkný, čistý, nikde nám nic nevadí, takže tady za mě úplně v pohodě. Pojďme opustit tu čepel a pojďme se podívat na rukojeť jako takovou. Rukojeť dlouhá, jak jsem říkal, uchop úplně v pohodě na 4 prsty. Věřím, že i lidi, kteří mají velké ruce v rukavicích například, se tady úplně v pohodě s tím poperou, což je samozřejmě důležitý. Nahoře pak takovýhle supý krk, abychom se tam mohli zapřít palec, když budeme potřebovat něco Jofest rozříznout. Potom samozřejmě máme vroubky i na tom liner locku jako takovým, i na celý téhle páteři toho nože, samozřejmě jak čepele, tak i ty rukojeti jako takový. Takže tady super, že se to můžeme nějakým způsobem v té ruce trošku ohmatat, fungovat s tím a dělat s tím to, co budeme potřebovat. Rukojeť je vyrobená z polymeru, uvnitř najdeme pochopitelně standardní nerez, abych to bylo celý zpevněný. Moc hezky se to drží, nesmeká se to v ruce. Máme tady takové prvky, které jsou odolné, respektive kladou odpor při tom vytažení z ruky, takže naprosto bez problémů. Na konci potom najdeme hrot pro rozbíjení skla, takový kalený, pěkný, což je super. No a máme tady ještě jednu takovou vychytávku, takový feature, což je přeřezávač pásů. Naprosto suprově umístěný tady takhle zároveň na té páteři, jenom stačí to vysunout a máme tady krásně vytvarovaný přeřezávač pásů, což si myslím, že je parádní věc. Máte to tady dokonce i znázorněný, na té zadní části je taková šipečka, takže vytáhnete a můžete s tím normálně fungovat.
Osobně, co si o tomhle noži myslím, záměrně jsem si zvolil ten dvoubarevný, je tam myslím i kompletně černý, a mně se líbilo, že je to trošičku něco jiného, než tady standardně máme, jakož těch taktických nožů je tady spousta, takže jsem teďka vzal něco maličko jiného. Líbí se mi, jak je to udělaný, líbí se mi, že to je velký bytelný nůž. Osobně klidně bych tady uvítal ten pocket clip, jelikož i takhle velký nůž se dá nosit v kapse, záleží na co jste zvyklí, ale osobně v tom nevidím žádný problém. Samozřejmě pouzdro super a věřím, že dokáže odvíst spoustu práce. Přátelé, děkuji moc za pozornost, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj.